Jirku, ty vole. Co děláš, ty? Jsi vzteklá, že nemáš svoje, věď, vole. Bych tě nesundal, ty čůzo jedna, vole. Hele, co mám? I selfie. Milanek ty přiletěl jenom. Jak chceš? Je, je! Jak bys koupil? Au, okay. Ty vole, rychle pryč. Hello darkness, my old friend. Yeah. Oh, to se mnou chce práv. Zazná ti to. Jo, to víš. Dobrý, ne? Dojde ke mně. Asi nikdo. Tak počkej, já bych zastav, já jdu k tomu. Jarovi. No, pojď Jarovi. Já jdu mluvit. Já udělám k Jarovi. A já jí za to nechám ráno spinkat. Jeli jeden pro letačky. Nech malej. A to z tabu jeden. Dík. Co to dělá? Počkej, tak mi vemte někdo sebou. Jo, vy veme tlení. Tak ty. Tak neujedu. Tady máš drakry. Tady máš pízdy. Letěla daleko. No já takže nás můžu najít. Ty krasy. Já jsem metrflo oba. No teď mi nejde. To je dobrý, vole, no. Kde jsi zase tebala, ty vole? Ty stojí na místě, nejde, ale ty vole, ty vole. O, ty vole, ty vole. Co ty se vás ono srazil, ty vole. Či? Já je odbuča. Je. Máš podvozek. Ale ještě do toho jde nastoupit. A, tak nic. Do prdele. Ne. Nehrá, jo už, svak. Ty vole, jsem dobil myši. Ale tam mluví to počasně. Dík. Vypadla z toho auta, ty vole, protože ulomila. Ne. Myslím, že mají ten jim auto. Ne, musím, jo, yeah. Co jsem udělala? Jo, yeah. Ale chytil se auta. Jo, yeah. To mi neuvěříš. Kdo tady pípá už? Myslím si, že nás to za chvilku vyhodí. No tak to je připravený vyskot. No už asi jo. Teď. Takže máte padáky. Jo. Že já? Mene! Tě jsi mluvil ten. Vrtulník. Myslíš? Tak jsem to nestihl, člověče. To mi chce vytáhnout.
je na pláž. Modrá nějaká. Jo. Good night to you. Good night to me. No ty, trošku doprava, no tam. To by těmné. To vystupuje ještě v amerických filmech. Jak vrát, viď? No. Jak budu svílet. To bylo. Ty vole. Inventory. Kasus se tím zkusit zabývat, že? No, nejdou zabít. Možná to jenom hackování. O, už se mi z něj hulí, už se mi z něj hulí. Tak no, to já se na to vyseru. Tak vystupne. No, nebo tak no. Ne, on prostě, on to musí udělat, on prostě musel. On prostě musel, ty vole. No. On nemohl počkat ve vzduchu. Hezky, vole, takhle mezi těma stromama, proč ne, vole. A tady ten. To je vůl. Já nemyslím, karty, to já můžu spustit. Můžou. Jo, tak to spolu ty karty třeba. A jejda. To jde to? To se povedlo. Nejde, jak na ní přistanu, ale koukej. Strom. Dobrý. I believe, kepa. Tele. Dobrý. Já zatím zabiju toho jednoho, co tady kouká vyprostřed. Kdyby mě přelo auto, vole, to si děláš kozy, ty vole. Počkejte, ještě tu kameru bychom mohli picnout tady na kraji. Jeden. Women.